Adi, vítězství 2-1, trošičku by se až chtělo říct, že utrpený vítězství, jak si ten zápas viděl? Tak v první třetině si myslím, že jsme měli víc ze hry. Škoda, že nám tam nepadly ty góly, co jsme mohli dát, byly tam nějaký tyčky, břevno, takže takhle to zhodnotil a můžeme být rádi za 3 body dneska. Jsi říkal, že jste v první třetině měli víc ze hry, sice tam byly 2 nebo 3 tyčky od Zeka, od Stěpana, ale proč se to nepovedlo přenést potom do té druhé třetiny, kde se Benátky do té hry úplně vlastně pustili? Tak my jsme si mysleli, že to půjde samo a mysleli jsme si, že můžeme vyučovat hokej a začali jsme to hrát trošku profesorsky a jak to tak bylo vidět, pak jsme trošku dostali seřváno v kabině a ve třetí třetině jsme se nějak snažili navázat na tu první třetinu a naštěstí, že to tam padlo a že máme 3 body. No. Říkáš sice vyučovat hokej, ale v Přerově jste vlastně brali jenom bod, prohráli jste po nájezdech, takže teď úplně nejste asi ve formě, kdybyste mohli vyučovat hokej, i když ty Benátky přijeli prakticky s juniorkou. Samozřejmě, proto jsme taky dostali seřváno a je to naše chyba, musíme se z toho poučit a musíme každý zápas hrát tak, jako, že potřebujeme 3 body a nakonec můžeme být rádi, že máme ty 3 body dneska. No. Zeptám se tě na tu tvoji vítěznou branku, tam se to trošičku šťastně k tobě odrazilo od bránícího Jiruše, jak jsi to viděl tu situaci, jak jsi se tam zorientoval? Tak my máme domluvený nějaký signály a Rosa se tam snažil na mě prohodit, jsem měl na zádech hráče, takže viděl, že jsem pod tlakem a nedával mi to, chtěl hodit křížnou nahrávku a nějak se mi to tam odrazilo a já jsem vystřelil a naštěstí tam padlo. No. Rosa je tady krátce, Machy je tady krátce, Jarda se vrátil do hry, všechno jsou to hráči, kteří se budou objevovat na přesilovce. Může to být třeba i trošičku nesehranost, že jste si ještě úplně nesedli, toho času zatím nebylo moc? No, to bych neřekl, já si myslím, že jsme všichni chytrý hráči a tady ty hráči, co přišli, tak mají spoustu zkušeností a musíme prostě víc střílet, víc chodit do brány a pak to začne padat. Ale věřím tomu, že to začne padat. S čím půjdete do toho zápasu proti Vsetínu? Ten dneska vyhrál ve Vrchlabí a přece jenom papírově se dá předpokládat, že by vám měl zatopit ještě víc než Benátky. Tak víme, že to je kvalitní soupeř a bude to určitě úplně jiný zápas a si myslím, že musíme na to připravit. Zregenerujeme, dáme dobrý trénink a půjdeme do toho zápasu s tím, že chceme urvat 3 body.